Ondráško, ahoj. Co seš? Co máš nervy? Nový subjekt. Ne, neslyšel, co je to zač? Realisté, no tak to jo, to je dobrý nápad, to je blbý teda pro nás blbý, pro ně dobrý. No, jo, to jsou oni, no, Masaryk, jo. Zastávali se židáků, jo, pomlouvali rukopisy, to jsou přesně oni, no, to máš pravdu. A kdo to vede? Ježiš, tak to směl říct hned, Robejšek, no to je výborný. Ne, prostě buď úplně v klidu, ten je náš, no jasně, no samozřejmě. No to víš, že jo, ty vole, to je, kdybys prodal, já nevím, Leninovi kavárnu, jasně. No, ne, buď v klidu, pozdravuj mamku, ahoj, čau, ty vole.